Přátelé, dobré ráno, zdravím vás z dnešního videa. Právě jsem přišla z města a mám tady s sebou nákup. Dneska je to jinak konečně první den asi po 4 nebo 5 dnech, možná týdnu, kdy přestalo pršet a svítí slunce. Takže si říkám, že to prádlo, které mi tam visí na šňůře, už minimálně fakt 4 dny, konečně obeschne, jo? Snad dneska už obeschne. Nákup, který vám teď ukážu, je to mix DM-ko, Pepko a byla jsem v pekárně, jo? Takže 10 rohlíků, jeden koblížek, jeden ořechový hřeben a teďka můžeme jít na to Pepko asi. Takže Adamkovi jsem koupila ponožky za 60 korun čtvery. Podívám se, jaké jsou. Já jsem mu totiž kupovala o víkendu ponožky v Tesku. Měli tam na tom, co tam na tom bylo za obrázek, jo, Sonic, hrozně to chtěl. Ony jsou tak strašně tuhé a když mu, jako jsem to zkoušela roztáhnout, tak to nešlo. Tyhle jsou parádní, takové měkoučké. Příště rozhodně musím vyzkoušet, až budu v Tesku kupovat nějaké ponožky. Navíc samozřejmě stály více než 60 korun. A tady na těch má takové srandovní obrázky, jo, párek v rohlíku, hranolky, tady je burger, prostě takové blbosti. Myslím si, že se mu budou líbit, takže tomu zrovna půjdu dát do šuplíku. Budeme mít ty dušičky, anebo Halloween, už se to slaví i tady ten Halloween, ale víte, že my ho slavíme tak jak tak, protože to je starý keltský svátek. A tak jsem musela v Pepku koupit Adámkovi dýni za 60 korun. Je bílá, podle mě sádrová asi a může si ji pokreslit, jak chce. Já to teď otevírat nebudu, protože chci, aby si to otevřel on sám. Mělo by to obsahovat štěteček a 4 druhy barev, ale kdyby chtěl, tak má samozřejmě barvy, má tady i tempery, tak může využít více. To jsem chtěla, aby takové jako halloweenské tvoření měl. Když jsem zdobila na podzim, jsem vám ukazovala v koupelně tady tu malou svíčku. Mají tam jenom jeden druh v Pepku, jasmínovou. Fakt voní moc hezky, tak jemně. A já si myslím, že do té koupelny je to ideální. 20 korun stojí, tak jsem zrovna vzala dvě. Tady ty papuče jsem si koupila. Chtěla jsem nějaké teplé. A tady ty se mi asi líbily nejvíc, že byly takové, jo, huňaté. Koupila jsem tam tady ty Masterchef nože, tady to stalo 180 korun. Je to nějaká ta řada prostě Masterchef. Tak uvidíme, jaké budou. Měli tam tady tu barvu, jako šedou, bežovou a pak tam měli ještě jedny černé. A teďka jdeme na DM-ko. Tak, koupila jsem tady tu kouzelnou houbičku. Znáte to určitě, my jsme ji používali v práci, když jsem pracovala v obuvi v Irsku, tak jsme s tím čistili police, protože jak lidi brali boty, tak to škrkali o ty police a tam byly ty černé čáry od bot a tímhle to šlo nádherně vyčistit. No a používá se to právě i na zdi, určitě to znáte, dá se s tím, v podstatě je to jako kouzelná houbička, jo, na všechny různé povrchy. Není to žádná novinka, takže jenom tak v rychlosti, jo, na všechny povrchy, kastroly, nábytek venku, podlahy, doškrkané a tady to nevidím moc, co to je, koupelna, jo, koupelna. No a je jich tam dost, tady mám 6 takovýchhle a to bohatě stačí, když si odříznete kousíček, takže to vydrží, já bych si troufla říct, i na rok. Kdykoliv jdu do DMK, tak ji beru. Koupila jsem si barvu na vlasy, protože jako já mám vlasy katastrofální, mastné a ráda bych se dneska nabarvila. Konečně jsem si vzpomněla na bavlněné vatové tamponky. Byla jsem bez toho týden, jo? A furt jsem na to zapomínala. Na konci máme tradice taky, kdykoliv jdu do DMK, tak beru Adámkovi kapsičky a tyčinky, takže i ty tyčinky mám. Dostává do školy buď to kapsičku ke svačině, a nebo tu tyčinku. Beru tyhle Baby Love, protože oni jsou nejlevnější, ale gramáží jsou úplně stejně jako ty dražší. Já jsem se na to schválně dívala, jaký je v tom rozdíl a v podstatě v tom jako není rozdíl. A potom beru ještě i tyhle, ty jsou trošku dražší, myslím o 2 koruny nebo korunu něco. A proto, aby měl jako ještě vždycky to jabko, mango a tak, to má rád. No a to je celý nákup, já myslím, že toho je víc než dost. Půjdu si zasadit kytičky, mamka totiž byly ve Běžkách a koupila mi tam rostlinky a taky cibulky, anebo ty cibulky mám od nich, teď si nejsem jistá. Každopádně já to mám tady na chodbě dole, protože tady je chladněji, takže tohle půjdu zasadit dneska, jenom co se nasnídám. A tady potom mám ještě cibulky, tak ty taky strčím do země.
No a budu muset zalít tady tu rostlinku, protože jak vidíte, opět potřebuje vodu. Další, na co se chystám, tak je zase vytírat tady podlahu. Vlastně jsem tady nevytírala od toho dne, kdy jsem dělala dřevo, protože potom byl víkend a bylo hnusně, lilo, viděli jsme, že budeme dělat na zahrádce, nebo Paul bude dělat v garáži, bude tady chodit ťapat a Adamek tady bude chodit v gumáčkách. Já taky, tak jsem si říkala, že to nemá cenu, nechám to tak, takže to vypadá tak, jak to vypadá a dneska tady teda vytřu, protože konečně nám svítí to slunko. Tak jsem otevřela ty nože a můžu vám říct, že mají strašně příjemné držadla, nevím, je to jako plast asi, ale pocitově vám to přijde jako guma, takže možná na tom je nějaký takový gumový film a hrozně příjemné to je. No rozhodně si nemyslím, že se budu řídit tím, co je na tom napsané, že jo, chop znamená sekat, dice je na kostičky, krájet, slice je zase na plátky a prep jakože příprava, tak tím já se nějak moc neřídím, myslím si, že budu používat, jak se mi zachce. Ale první pocit z toho, jak se mi chytla, je velmi dobrý. A já si myslím, že budou v pohodě. Kolikrát jsem kupovala i nože v Lidlu a taky mě přišly v pohodě, byla jsem s ní spokojená. Jo, nemůžu si stěžovat. Tak uvidíme na tyhle, jak dopadnou. Tak, umí to. Půjdu zasadit ty kytičky. A potom mám ještě i ty cibulky z Lidlu, které jsou teda ve sklepě. Stále jsme je nezasadili. Paul ještě přikoupil, on to má taky strašně rád, ale to chci počkat právě na Paula, až bude zpátky z práce. Tak, aby jsme se rozhodli, kde vlastně zasadíme. A ještě vám musím říct, že jsme měli fakt nakonec strašně super počasí, jak jsem dělala pelety a pak ještě to dřevo. Protože ten následující den a vlastně ty následující 3 dny potom lilo a lilo a lilo a to lilo fakt od rána až zase do rána, non-stop. Takže kdyby já jsem neudělala třeba ty 2 palety, jo, pelet, anebo bychom to nechali a i to dřevo, tak to by všecko rozhodně navlhlo, to dřevo určitě, tak fakt klepu, že se nám to podařilo všechno schovat v ten den, kdy to dorazilo. Aby jsme si teda řekli, o jakou rostlinku jde, tak je to včelník skalní a já vám řeknu, co se vlastně u něj uvádí. Vyhledává slunná místa v suchých trávnicích či světlých lesích, převážně na zásaditém podkladu. Řadí se do čeledi Lamiaceae hluchavkovité. No, no to vypadá jako hluchavka úplně. Oni to neboní. Čelníku se nejvíce daří na plném slunci nebo v mírném polostínu. Na půdu je nenáročný, snese chudší půdy, ideální jsou sušší, dobře propustné půdy. Mrazovzdornost se uvádí do minus 40. No, takže uplatní se ve skalkách, ve smíšených trvalkových výsadbách i v nádobách. Tak já mám plán, uvidím, říkám si, že bych ho dala tady dopředu, protože my jsme tam vyrývali buksus, nevím, jestli jsem o tom mluvila, ale měli jsme tady 3 fakt krásné takové velké buksusy, ale bohužel se o to postarali, nebo se o ně postarali takové ty odporné housenky, které teď má skoro každý. Viděla jsem, že tady nedaleko sousedí normálně mají z buksusu celý plot a je celý sežraný a suchý. A vzhledem k tomu, že to mají fakt, to byl hustý plot, který jim vytvářel soukromí, tak to tam nechávají, si říkám, asi, jo, protože když to vyrvou, tak vlastně oni jsou bez nějakého soukromí. Takže tady ty zrůdné malé housenky sežrali i nám, jo, měli jsme jeden tady na boční zahradě, kde vlastně nám přivezli ty pelety, tak tam byl jeden velký. A potom byl další, potom vlastně vedle toho byl další a potom tady zepředu byl další, no a Paul před týdnem, nebo před 10 dny, to může tak být teď už, to bylo ještě hezky, tak normálně to uřezal, vyryl ty kořeny, což mu dalo hodně práce, nebo to jsme čučeli, jaké to má kořeny, silné. A teďka tam nic není, ale ani nám nepřijde, že by to tam chybělo, jo. Jak byly velké ty keře, tak to tam zabíralo hodně místa a teď je to tam takové otevřené. No tak já si říkám, že bych právě minimálně jednu tu rostlinku, já mám kolik. Máme 2 květináčky, takže bych, já nevím, jak se to rychle rozmnožuje, takže bych jednu dala tady dopředu a pak jednu možná do té skalky někdy, no. Tak uvidíme, pojďme na to. Vezmeme si sebou motičku, lopatičku, kdyby bylo třeba. Nasadíme rukavice a půjdeme na to.
luxus byl tady, ještě tady jsou nějaké kořínky, to musím pozbírat, vyhodit. No a další byl tady, stejně tak jsou tady kořínky. A to opravdu zabíralo celou tady tu plochu, takže si dokážete představit, jak velké keře to byly. Jinak tady těm se daří velmi dobře, které jsem zasadila, podívejte na to. Krásně mění barvu, dneska je fakt krásně, úplně cítím teplý vzduch. No ale kde já ho strčím, že bych ho strčila tady, tu jednu, třeba tu bílou. Protože dívejte na to, tady je toho jako dost, tak to nechci přeplácat. Snad se tomu bude dařit a ono i těmi lístky mi to hodně připomíná tohle. Kdo ví, jestli to není ono, já nevím, houby se v tom vyznám, takže podívejte na to, tady to teda nekvetlo nijak, tak jsem to dala vedle sebe a uvidíme. Tady ještě poberu ty kořínky, které vidím, že musím se na to vrhnout taky, jo, protože ono jak pak pršelo, tak už jsem to tady nevybírala, jak Paul odřezal tady ten buxus a některé ty kořínky tady zůstaly, tak to nevypadá hezky. Doufám, že se jí tady bude dařit, protože tady je to prosluněné v podstatě celý den a jak se uvádělo, tak to chce slunné, stinné místo, ono trošku tady se háže po tom místí, tak si myslím, že ideální. Vám chci ukázat, Paul tady dal takhle kamínky a vypadá to moc hezky, no ale tomu mechu se tady daří taky velmi dobře. Tady ty kvítky už pomalinku odkvétají, měly napřed bílou barvu a teďka mění tak do růžova, do starorůžova, jak už pomalinku umírají, ale vypadá to krásně. Minulý týden tady začaly kvést tyhle nízké kopretiny, jestli to jsou teda nízké kopretiny. Těch tady bude plný koberec, to je tady tak jako opravdu široký pruh, z toho máme radost. No a zasadila jsem teda i ty cibulky, co mi mamka dala, protože jsem si všimla, že ta jedna už začala pomalinku vypouštět lístky tím, jak jsem to nechala tady dole na té chodbě 3 dny nebo 4, tak asi na to bylo hodně teplo. No nevadí. Každopádně ty, které jsou ve sklepě, ty nechávám ještě ve sklepě, na to se vrhneme až s Paulem. Já se jdu převléct a půjdu vytřít dolů, nebo napřed vysaju celý barák a potom tam teda vytřu a pak půjdu na ty vlasy, jo, protože to je fakt děs a hrůza. Mám to mastné a chtěla bych si je nabarvit, no jestli to stihnu. Další, co jsme konečně udělali, tak je, že jsme Adámkovi tady dali jeho koberec o víkendu, takže to tady má teďka daleko teplejší a i přesto, že to dřevo je teplé, tak přece jenom, jo, když si chce sedět a stavit si Lego, tak je to lepší. A potom jsem vlezla tady do té naší retrokoupelny a tu jste ještě neviděli, někdy uvidíte, možná teď tak trošku vidíte. A viděla jsem, že je špinavá zem, takže jsem zase vzala kýbl a setřela jsem tady ty kachličky. Zrovna jsem umyla umyvadlo, umyla jsem vanu, záchod, takže jsem v podstatě vyčistila koupelnu. No a teď si říkám, že setřu schody, když už jsem tady. A pak už konečně se vrhnu třeba na ty kachle dole u těch dveří. Tady jsou tyhle kachličky, ale oni jsou v super stavu, stejně tak jako vana, obložení, všecko je tady ve velmi dobrém stavu. Takže ono i přesto, že to je taková jako retro koupelna, tak je to úplně v pohodě. Ještě jsem si teda vanu nedávala. A tady nad vanou jsou i 3 šňůry, paní majitelka bývala to tady měla a já si pamatuju, že když jsme se tady šli dívat poprvé, tak jsem tady vlezla do té koupelny a úplně jsem si říkala zase, že to je tak super, že v zimě si tady budeme moct pověsit nad tu vanu třeba, já nevím, vlhké spodní prádlo, jo, nebo tak, co se vypere, nebo normálně i oblečení. No a blbec jsem na to totálně zapomněla, takže teď mi došlo, že to prádlo, které mě viselo venku tak dlouho, tak minimálně polovinu z toho jsem si mohla navěsit tady, protože ty šňůry, no, jsou 3,
Ale prostě aspoň něco jsem tady mohla pověsit a vůbec mi to nedošlo. Až teď, jak jsem tady vytírala, tak jsem zvedla hlavu, tak mě to docvaklo a říkám, vždyť já tady mám ty tři šňůry, které se úplně v klidu mohly využít. Taky jsem dala prát pračku, když je venku tak hezky, tak ať jo, se to rychle vysuší. A tady máme, vidíte to, tady je zase takovýhle koberec, takový jako, já nevím, jak bych ho nazvala. Hardware bych řekla, jo, anglicky hardware, že bych to dala někde, já nevím, do komunitního centra, kde chodí hodně lidí. Je toho celá velká role, já nevím, kde teda to tady bylo, jestli to třeba bylo dole v hale, protože tady to být nemohlo, to je na to malé. Ale zase, on vypadá jak nový, nebo jestli je úplně nový a nepoužitý, nerozumím tomu, protože tyhle koberce tady nikde nebyly a podívejte, to je prostě dlouhý koberec. Rozhodně ho nebudem vyhazovat, chci ho přesunout na půdu, protože straší tady už od začátku, co tady jsme. Vidíte, to je toho docela dost velká role. Až se budou dělat podlahy, tak to bude dobře sloužit, nebo okna, tak to bude sloužit jako ochrana té podlahy. Já jsem vám ani neukázala nikdy od té doby, co tady jsme, že tady máme takovou památku ještě na bývalé majitele nebo jako na pana majitele, ten už samozřejmě nežije, který tenhle dům stavěl, tak tady je dubový lístek a já si myslím, že ty lístky původně byly všude, i tady a i vlastně tady dole, jenomže tyhle už se podle mě asi nikde ztratily, protože nevidím nějak důvod, proč by byl jeden, jenom tam nahoře. A tak si myslím, že to schodiště tady tak měl ozdobené těmi dubovými listy. Škoda, že se nedochovaly i tady ty další dva, protože já si myslím, že tam určitě byly tři. A kdo ví, co se s nima stalo. Ale aspoň ten jeden, že tam máme tak na památku, to se nám moc líbí. Rozhodně tam zůstane. Já jdu teda tady dolů udělat tu chodbu a konečně ji vytřu. Půjdu pověsit prádlo a vzhledem k tomu, že teďka už máme půl jedné, tak si půjdu jenom vlasy umýt. Vidíte to, fakt to potřebuje barvu, ale já to už nestíhám. Každopádně nechci jít s takovouto hlavou, protože venku se udělalo nádherně, tak čepku si dávat už nebudu. A včera jsem pekla bábovku, kterou máme schovanou tady na tom talířku s čarodějnicí, vidíte to. Tak si říkám, že si pak dám za odměnu kousek té bábovky. No, teď mě tady spadl kvítek, který jsem si usušila. Dala jsem si ty nové papučky. Jsou parádní, krásně teplé. Jediné co teda, tak ta podrážka je taková jako rovná, ale to se poddá. Pokročili jsme v čase a Paul přijel a přivezl tady to. Já jsem vám říkala, že bych chtěla něco takového pořídit pro ptáčky a mluvila jsem tenkrát o tom, že bych klidně zavěsila jednu tu kouličku na strom. A měla jsem tady chytré duše, které mě poradili, ať to nedělám, protože ti ptáčci, jak mají drápky, tak se kolikrát zaseknou o tu síťku a uhynou. Takže to posílám dál, prostě nekupujte nebo nezavěšujte ty lojové koule jenom tak v té síťce na strom, protože pak může dojít k tomu, že ten ptáček se o to zachytí a neodletí, že jo, a umře tam. Takže jsem vás poslechla, děkuji za takovou parádní radu. A jdu to tady naplnit. Venku ještě není taková zima, pořád ti ptáčci mají co do zobáčku, ale to víte, že já to musím hned vyzkoušet, takže jim tam dám teďka na začátek dvě ty lojové koule a zbytek schovám, jenom abych prostě viděla, protože se totiž nemůžu dočkat a že budu sledovat, takže... Tak, dám tam dvě, víc jich tam dávat nebudu prozatím. Tak, no a půjdeme to zavěsit. Zavěšeno. Paul teda říkal, že tam nahoru to radši pro jistotu vlastně trošku přichytí drátkem,
aby se to náhodou třeba s nějakým tím ptáčkem neutrhlo, ale lítají nám tady sikorky. Taky včera tady byly dva datly, a dva jako přiletěli spolu, ale ti si myslím, že by na to nešli, nevím, třeba půjdou. Já teďka právě půjdu do sklepa, vezmu si jeden ten balíček nějakých cibulek a půjdu je zasadit. Nevezmu teda všechny, protože už se tam začíná stmívat. Pokud se vám video líbilo, tak určitě budu ráda za like, za komentář, sledování nebo sdílení tohoto kanálu, protože všecko to kanálu moc pomáhá. A já se na vás budu těšit zase příště u dalšího vlogu. Takže ahoj. A mají zítra hudebku. Zítra nemají, ale mají prvouku. Takže já jdu nachystat prvouku. A vy se mějte hezky. Tak ahoj.